cyklista, zlato, podívej se na to. Přímo proti autu, jako... Jdeme se trošku projet. Takovou okliku na zmrzku, co ty na to? No tam kam jezdíme, ale jdeme trošku delší trasou. Málem se do ní vrazil. Na danou problematiku, kde třeba budou i naši komunální kolegové, komunální úrovně, kteří se dnes a denně potýkají tady s tím problémem, tak aby právě jsme měli co nejširší paletu těch konkrétních příkladů z té praxe a věděli, co Ahoj holky a kluci. Ach jo, ty vole. What have you learned?